Ahoj, já jsem Bartix, vítejte u dalšího videa. Tentokrát tady mám další insert, dlouho jsme žádný inserty neměli a podíváme se na úplně novýho výrobce, kterýho jsme ve videu ještě neměli. Jsou to opět 3D tištění inserty, tentokrát od Calcaret EU, který vám přijdou vždycky v takovýhle úplně luxusní vlastně krabici. Ten packaging je nejlepší, co jsem zatím tady u těch našich výrobců jako 3D tiskárnových viděl, včetně přesného popisku, prostě s QR kódem, s odkazem na manuály, s nějakou normou, datumem výroby a všem možným, s takovým krásným otvíráním. Za chvíli se na to podíváme. Tenhle konkrétní insert, který tady mám, je pro Pax Pamir druhý edice, takže se ukážeme, jak funguje, jakým způsobem se do krabice vejde a jak vypadá. A vzhledem k tomu, že jsme se domluvili s Calcaret, s Calcaredem nebo s Calcaret EU, že uděláme soutěž, tak tu mám tyhle ty krabice dvě. To znamená, koukněte do popisku videa, dokoukejte video až do konce a v popisku dole pod videem najdete odkaz na soutěž. Je to takový ten standardní soutěžní, včetně nějakých prokliků na socky a weby Calcaredu. Tak jo, takže tohleto je krabice, která doputuje k jednomu z vás cca po nějakých 5 dnech, co soutěž poběží, ale my se teď podíváme na tu krabici, která tady je připravená pro mě. V první řadě, co je potřeba ukázat, tak můžeme se kouknout na Calcaret EU, tenhle ten insert, tam mimochodem určitě mrkněte, tenhle ten insert stojí 699. Calcaret má obecně ty ceny jako vyšší než většina těch ostatních výrobců, ale je to vykoupeno kvalitou, tím packagingem, manuálama kvalitníma a jako obecně těma službama okolo. A navíc ten insert, nebo respektive všechny ty inzerty jsou vyráběný z PETG, to znamená nejsou z PLAčka, takže by měly vydržet léta. Na rozdíl od PLAčka, který necháte někde jako rok na sluníčku nebo rok na něj bude trošku svítit, tak prostě se rozpadne, respektive začne být křehčí a křehčí i v té krabici, za čas křehne a určitě jako léta nevydrží, tak PETG by měl vydržet díl, sice nevypadá tak hezky, jsou na něm takový ty proužky, vidět, ono to uvidíte, až to rozbalíme, ale zase naopak jako ten materiál je kvalitnější, pevnější a díl vydrží. Jo, není z brambor nebo kukuřice, jako je PLAčko, ale to opravdu jako plast. Respektive je to podobný plast, který ho si dělají PET flašky. Tak, takže tady vidíte odkaz, můžete ty inzerty hodnotit, můžete kouknout samozřejmě na Calcaret EU a kouknout se na všechny možný další inzerty, který jsou v nabídce. Co k tomu máte vždycky je nějaký takovýhle jednoduchý manuál, kde je vidět, co patří kam, to znamená, která krabička je pro který komponenty. A zároveň tady máte k tomu vždycky i video, kde je vidět, jak se to skládá. Tady můžete kouknout na Calcaret YouTubeový kanál, zase odkaz bude v soutěži pod videem a dá tam odběr, like a samozřejmě další jako tyhle ty věci, abyste nepřišli o další inserty, který tenhle ten e-shop vyrábí. Já si tady otevřu ten manuál, nechám si ho tady otevřený, abych viděl, co se kam přesně dává, dám se takhle stranou, ať to tady nepřekáží a koukneme se na to. Pak Spamir vám dám taky na chvíli stranou, ten týko nebudem potřebovat a pojďme se podívat do té krabice. Ta je teda jako vyvedená skvěle, já ji otevřu. Tohle to někam vyhodím. A pojďme se kouknout, jak je to zabalený. Tak kromě toho, že to vycpané spoustou plastů, tak je všechno zabalené. Jsem to vytáhl, bude krásně úplně celý. Tak všechno zabalené do bublinkové folie. Tak jednotlivé části mi přišly ve více barvách. Krásně vidíte, že ten materiál je takovej jako vroubkovaný. Ono je to právě specifikum toho PETG materiálu. Jestli se mi to podaří samozřejmě zaostřit. Jo, že vidíte, že to je proužkovaný. Nicméně na tom materiálu krásně je vidět, že prostě je jako kvalitnější než to PLAčko a pravděpodobně se to tak snadno nezlomí. Tyhle některé části mi přišly takovýhle krásný jako třpitivě fialový barvě. To vypadá, že je nějaká taková ta hvězdičková třpitivá barva. V ní bude nějaký dodatečný materiál, který působí tohleto třpitění. Samozřejmě kvalita je to teda jako brutální. Ty krabičky jsou obecně těžší, než jsou ty PLAčkový. Tak tady vidíme i
krásný design na zadní straně této krabičky na, na komponenty jednotlivých hráčů. Tak, tady nějaký další krabičky na armády, na mince a tak dále. Mimochodem tenhle ten insert pojíme i mince kovový, i ty původní, což je super, protože ty původní se do standardní krabice nevejdou, nebo aspoň se mi je nepodařilo tam dát. Tak v krabice najdete takovýhle manuál, který je ten samý, který já mám otevřený v tom PDF-ku na tom iPadu, to znamená, tohle to já klidně můžu schovat, ale tohle to je taky fajn. Někteří výrobci by se mohli poučit, že by to měli předávat. Plus tady jsou ještě krabičky na karty. Nutno podotknout samozřejmě, že na webu Kalkarec se dají koupit i obaly na karty a všechny inzerty, pokud se teďko nemýlím, nechci úplně kecat, ale myslím, že úplně všechny inzerty, které tam jsou, jsou vždycky dělaný i pro obaly, respektive pro obalení karty, takže se nemusíte bát, že byste tam nenarvali obalení karty. Tak já si přinesu ty mince a já tady mám mimo. Tak rozbalíme to a jednotlivý komponenty rozdělíme do těch krabiček. A pak to dáme celý do krabice. Já se to pokusím moc nezdržovat. Já tak nějak jako to vím, co má kde být. Tady tenhle ten je na tyhle disky Loyalty. Krásně to nandáte, sedí to úplně perfektně, prostě téměř se to v tom nehne. Tak, tohle to nebudeme potřebovat už. To dám takhle pryč. Mapu zatím dáme pryč. A to všechno vyndám. To mám samozřejmě napytlíčkovaný všechno. Tak. Já nevím, jestli mám teď rozdělení události. Jo, mám. Takže, první řadě karty. Já je mám obalený ty karty v klasických těch obalech od tlamy, to znamená, to jsou ty Diamond Green. To znamená, že vidíte aspoň, že se to vejde do těchhletích, jako v těchhletích obalech úplně v pohodě. To znamená, tohle to je jedna krabička s kartama. Asi bych to měl rozdělit jako trošku líp, ale tím se nebudeme úplně tolik zatěžovat. Já tady otevřu tuhle tu krabičku, kde mám události a ty karty dominance. Ty přijdou na vrch, já to trošku rozdělím, ať to je vyrovnaný. Ať to je nějak cca vyrovnaný. A tyhle ty karty si dáme takhle na vrch té jedné krabičky. To znamená, zbývá tady spoustu místa, kdyby bylo třeba nějaké rozšíření. Nebo tak by se to tam vešlo ještě jako ještě hafo. Tak, tohle to taky nebudeme potřebovat. Tak, do tohohle toho krásného fialového přijdou karty té Vachany. To znamená karty automatického hráče. Opět zase všechny obalený a úplně na pohodu se vejdou. Do těchhletích koleček přijdou dřevěný komponenty. To znamená figurka preferovaného symbolu, ta se dá dát sem a buď ji můžete mít tady nebo tady, je to jedno. A pak do každý týhletý přihrádky půjde jeden tenhle ten žeton těch vůdců, který se dávají na tu mapu. Ono to má takovej systém jako toho naklánění, to znamená, když to takhle na straně nadzvednete, tak se to dá vyndat. Je tam udělaná na to ta díra, to znamená, zase bylo myšleno samozřejmě i na to, jak se to pohodlně jako z toho vyndává. To je fajn. Tak. Tady do této přihrádky patří komponenty jednotlivých hráčů. Ty agenti a nevím teď, jak se tomu říká. A ten žeton bodování. Nevím, jestli se to tam jako dá nějak vyskládat. To úplně nepamatuju z toho videa, ale je to asi jedno. Myslím si, že to tam, i když to tam takhle nahážete, tak je to jako v pohodě. Že se to z toho bude vyndávat jako dobře. Tak, nakonec ten černý. To, co mám ještě v té krabici, tak to jsou ty zbylý žetony těch, to, co se dávají na ty budovací lišty. Já
Já je mám, že měl samostatný pytlíčko, to znamená, ty se takhle přidej k tím jednotlivým komponentům. Tak. Takže to je takhle. Nevím, možná by se to tam dalo nějak vyskládat, ale vejde se to tam úplně, úplně krásně. Jako ty mističky jsou jako docela dost hluboký, i když jsou takhle plní těch válečků, takže úplně na pohodu. A poslední ne. Co máme tady, tak jsou mince. Já ty kovový mám taky. Oni by se měli dát správně asi do toho bez pytlíčku, a já tam zkusím dát v tom pytlíčku. Oni by se tam teoreticky měli vejít. No jasně. Tak a někde jsem tady měl... kam jsem to dal? Hlavně, že jsem si to přinesl, co? Jo, tady. Tady jsou původní mince, to právě já jsem je musel mít mimo, protože oni se nevešli do toho za insertu, co je v krabici. Respektive bylo by to hodně nadzvedlý, tak jsem to tam neměl. To znamená, takhle úplně krásně tam dáte i ten pytlík s těma, samozřejmě by se tam asi dalo dát líp, a i ten pytlík s těma kovovými mincema, i ty základní, to znamená, nemusíte to mít oddělený. A vlastně poslední, co tu máme, tak je tato krabička, ta je na ty armády. Ty tam takhle nandáme, já si myslím, že tam vyjdou tři vedle sebe, no jasně. Tohle to je to, co dělá nejtěžší. Celou tu krabici s tou hrou, to jsou tyhle ty kameny. Že pokud jste ještě nikdy nehráli pak z Pamir, tak tohle to jsou normálně sádrový. Nebo nějaký, asi si myslím, že sádrový kameny. Takže ty jsou opravdu jako těžký. Komponenty, samozřejmě kompletně tato hra je komponentově skvělá, proto si zaslouží jako udržovat v kvalitních obalech ty karty a celá ta hra v kvalitním insertu, a tohle je opravdu, jako tenhle ten je opravdu pěkný, ty Calcaret inserty vypadají jako parádně a vymyšlený jsou fakt jako do detailů. Což samozřejmě jako neznamená, že i ostatní jako tady ty čeští výrobci, kteří je tady prodávají, který jsme třeba měli, nebo ještě nějaký budeme mít videích, to neumějí taky dobře, umějí to taky skvěle. A tenhle ten opravdu taky parádní. Tak, tohle to je hodně těžký. Samozřejmě tady je nutný a důležitý, aby tahle ta krabička byla velice jako kvalitně vyrobená, vytěštěná, aby se vám nezlámala, protože tohle to je opravdu jako hodně těžký. Tak, a pojďme si ukázat, jak to nandat celý do krabice. Jo, já tady mám ještě nějaký zbytky od střešky. Tak, doufám, že se mi to podaří. Základ, první věc, kterou tam dáte, je tohleto. To dá to na spodní stranu, ono se to tam sice takhle popojíždí, ale ono se to potom vyrovná těma krabičkama nad tím. Tak, další věc, kterou tam dáme, je tenhle ten držák těch komponentů, kde jsou dřevěné věci a vachana. Tady vidíte už jako to, že to sedí opravdu na milimetr, to se prostě nehne. Odjíždí to takhle, ale nehne se to. Tak, na boky dáme krabičky s kartama, jednu sem, tady to samozřejmě takhle přirazíte. A druhou krabičku dáte na druhou stranu. Vidíte zase opět, jako prostě tam nejsou téměř ani milimetry. Krabičku s komponentama hráčů nahoru, mezi, zase opět velmi přesný. Tak, krabičku s mincema dáme takhle, na tuhle část, a vlastně dáme ji takhle na stranu a zasuneme tu část pod to tak, aby tady ten výstupek, tak aby jí zajistil, to znamená takhle. Jo, ono je to vidět i na druhé straně, že vlastně ten insert je udělaný tak, že ta krabička na tom klouže. Jo, vidíte to, oni jsou hranky i tady, ono to na videu možná nebude úplně vidět, ale ta krabička tam v tom krásně klouže, tímhle tím se krásně zajistí. Máme tu druhou krabičku, dáme ji na druhou stranu. A ona se krásně zajistí do toho taky. To znamená, tam je minimálně takováhle jenom malinká vůle. Tak, vezmeme mapu, já ji mám docela dobře smotanou, ale smotám ji trošku líp, aby tam fakt jako dobře seděla. Tak, a mapu dáte sem do toho zbývajícího místa. A to jsem ji smotal možná až příliš. Tak, takhle vypadá insert teda s jednotlivýma krabičkama a komponentama, pak už nás zbývá jenom vzít destičky jednotlivých hráčů. V těchto krabičkách je samozřejmě výřez, tak aby tam padly. Znamená, ty tam takhle zapadnou. Nemůžou se posouvat do stran.
vezmeme lama karty. Máme přes. Pravidla. Herní plán. A krabici můžeme zavřít. Tak. Vidíme, že zavřená je úplně na pohodu. Úplně celá, to znamená nic nepřičuhuje. V popisu inzertu je napsáno, že pokud bude držet přijímáčka, tak je možný skladovat hru i na stojato v Kalaxu nebo v nějaký vaší skřínce, ale samozřejmě tohle to je úplně v pohodě. Tak ještě jednou se můžeme podívat, jak vypadá to, když jsem to párkrát otočil kolem dokola. Úplně na pohodu. Nevysypala se jediná věc, ani nepřesypala do jiný přihrádky a stejně tak tomu bude i na spodu. Jak vidíte, místa v těch krabičkách je ještě jako relativně dost, ještě by se tam vyšlo spoustu karet, i kdyby to, aniž by to narazilo tady na ty hrany, je to znamená jako je tam i spoustu dalšího prostoru navíc. Ten pytlík tam úplně ne, dobře jako sedí, ono by se teoreticky dalo ho zbavit, pokud ho nechcete, tak ho prostě vyhoďte a mince nasypte rovnou do té krabičky, bude to asi jako vypadá trošku líp, než toho tam mít takhle zmačkané, ale je to v pohodě. Samozřejmě ten insert plní i jako krásnou prostě funkční roli, to znamená tahle ta krabička s těma armádama, tak samozřejmě se dá na stůl, že jo. Dá se to z toho vytahovat úplně v pohodě. Krabičky s kartama, ty sice vlastně ne, protože ty musíte mít v té nabídce, ale tady to se dá dát na stůl a mít z toho nabídku. Jinak vlastně veškerý ostatní herní materiál se dává na stůl, včetně těch vašich žetonů a tak dále. Takže tohleto je insert od Kalkaret EU pro Pax Pamir 2. edice. Krásně hru zorganizoval, krásně sedí, vůbec nikde nic nepřečouhuje. Prostě krabice jde úplně bez problému zavřít, deskladovat na stojato, pojme karty v obalech a jak jste viděli, díky tomu, kolik zbývá místa, tak by pojmuly karty i v tlustších obalech, než jsou ty green. Samozřejmě, když se kouknete na Kalkaret EU, tak ke hře si tady můžete rovnou dokoupit i obaly, když se kouknete na konec, nevím, jestli to bude dobře na videu vidět, tak tady máte dokonce i napsáno vždycky, který obaly k tomu insertu jsou doporučený a kolik. Samozřejmě můžete přikoupit přímo tady na Kalkaredu prodávají přímo tyhle ty obaly od tlamy. Nevím, jak je to cenově, jestli jsou jako dražší než na tlamě nebo levnější. Podle mě to bude podobný, ta cena asi nebude výrazně jiná. Vždycky u toho insertu najdete související, to jsou právě ty obaly, rovnou si je můžete přidat do košíku. Když dole, jak jsem ukazoval, najdete, kolik jich potřebujete. Máte tady nějaký soubory, manual for frame. Nevím úplně přesně, co je, to je nějaké jako prohlášení o shodě. Takže to bych úplně jako být váma neřešil, to úplně nepotřebujete a nahoře máte layout a to je ten papír, který najdete jak v tom balení toho insertu, pardon, to trošku máte tu kameru, jak v tom balení toho insertu, tak ho najdete právě tady a nakonec hodnocení, kde můžete udělit insertu hodnocení. Já tady za mě 5 hvězdiček úplně na pohodu, protože ten insert je skvělý. Koukněte do popisku videa, tam je odkaz na soutěž, abyste mohli konkrétně tenhle insert pro Pax Pamir 2. edici mít šanci vyhrát. Ta soutěž poběží asi 5 dní od zveřejnění videa, to znamená někdy do pátku, řekněme 1. dubna nebo něco takového. A není to první, teda respektive první to je, ale není to poslední insert od Kalkaredu, na který se podíváme. Mám tu ještě jeden připravený a ještě jeden mám na cestě, nebudu teď úplně říkat pro co. Nevím, teďko ještě nejsme dohodnutí, jak to bude pokračovat dál s nějakýma třeba soutěžema a tak dále, třeba se ještě něco vymyslíme. Každopádně jako první insert, který od této firmy mám možnost vyzkoušet, tak jsem extrémně spokojený, opravdu vypadá parádně. Tak jo, já jsem Bartix, tohle to byl Kalkaret insert, mrkněte na web, přečte všechny popisky, případně se zapojte do soutěže, pokud máte Pax Pamir, samozřejmě pokud to nemáte, tak to nedělejte. A já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa, mějte se krásně a čau.